Dobrý večer. Úplně na úvod musíte vidět jednu věc o mojí ženě, která tady naštěstí dneska není. Ona se strašně ráda učí anglicky, jo. Ale takovým tím dementním způsobem, že si vypisuje ještě pořád jako v době internetu ty slovíčka na papír. Jo, vy to děláte taky, tak pardon. Jo, tak super. A ona prostě to dělá pořád, jo. Takže já, když jsem jednou přišel do kuchyně, tak mě nepřekvapilo, že tam na stole, na tom kuchyňském leží 4 A4 hustě popsaný slovíčkama. Seřazený podle různých tematických okruhů, jo. Tam některé ani věci, já jsem vůbec ani nevěděl, co to v češtině znamená, jo. Akorát mě teda bylo jako divný, že tam chybějí ty anglický ekvivalenty, jo. A najednou jsem si všiml, že to je celý nadepsaný, co si sebou bereme na dovolenou. Prosím vás, zvedněte ruku ti z vás, jako teďka se obracím chlapům, jo. Kteří třeba žijete v partnerství, nebo nedej bože třeba manželství a partnerka u vás balí na dovolenou. Aha, takže já jsem jediný debil, ok. Dobře, tak já vám budu povídat o jednom debilovi, za něhož balí jako jeho žena, jo. Tak třeba takový boty, jo. Já si třeba na dovolenou beru boty. Si normálně vezmu boty, prostě si zabalím boty a jedu. Ale moje žena si zbalí přezuvky, ťapky, divný ťapky, kroksy, prošmajdaný kroksy, jo. Tenisky 1, tenisky 2, boty na běhání, botičky, lodičky, pohorky, nějaký boty na ven, nepromokavý boty na ven, náhradní boty na ven, holinky, kozačky, a potom, pozor, nějaký boty, kdyby jsme někam šli. Tak jako... No, teďka tleskáte. Ale ruku nezvednete, Lenoši. No jo, všichni to známe, že jo. Našim dětem samozřejmě zabalí to stejný, ale dvakrát. Kdyby náhodou někde na té dovolené spadly do potoka. Protože na každý dovolený číhá nějaký zrádný potok, kam ty děcka pořád padají. Takže já jenom, když vezmu ty boty a narvu to do toho auta, tak mám plný kufr. Zbývá už jenom rakev na střeše a tu si šetřím pro sebe, do ty si pak lehnu, že jo. Ale jako musím zase uznat, že díky tomu máme prostě jako dokonalou přípravu na všechny druhy počasí, jo. A to třeba jenom, když jedeme někam na víkend, jo, včetně nukleární zimy. Třeba naše děcka jsou vybavený proti jakýmukoliv druhu deště, jo. Od úplně mrholeníčka až po prostě uragán s kroupama a trakařama, jo. Tak naše děcka si berou neprodyšní nepromokavý bundy, neprodyšní promokavý bundy, jo. Neprodyšní promokavý bundy, kdyby náhodou spadly do potoka. Pláštěnky s gormitama, deštníčky a deštníčky se Spider-Manem, jo. Který mám ještě celou cestu v tom autě píchají, protože to není kam dát, že jo. No, a tak samozřejmě jsme zbalení, že jo, jako, nebo respektive nejsme zbalení, jo, protože před každou dovolenou v obýváku a předsíni začnou pomalu ty dny předtím metastázovat různý ty zavazadla, do kterých to musíme dát, jo. Tak zatímco já a moji dva synové máme povolený jenom jeden malej srandovní baťužek, tak maminka má kufr na kolečkách a samozřejmě krosnu s hygienou a kosmetikou, že jo. Ale nedej bože, kdybych si do krosny chtěl dát svůj kartáček. To nevidíš, že se tam nevejde? Dej si to do baťušku. Kolem těch zavazadel začnou samozřejmě se taky jako bobtnat igelitky, jo. Igelitka prostě se šnurama, nabíječkama na mobily a na telefony, jo. Igelitka s dekama, igelitka s hračkama, igelita s nafukovacíma věcma, igelitka s nafukovacíma hračkama, igelitka s brejlema, pozor. Troje normální, jedny na kolo, jedny sluneční a jedny sluneční, kdyby jsme někam šli. Igelitka s jídlem, igelitka s kuskusem, igelitka s chlastem, igelitka s pičovinama a igelitka, pozor, nejdůležitější igelitka ze všech, igelitka s igelitkama. To samozřejmě ani nemluvím o třech igelitkách s lékama, že jo? Tam máme léky na úplně všechno. Nemoci, které ještě nevznikly, ještě nestačily ani zmutovat ty viry, jo. A už tam na to máme ty léky. A samozřejmě plný obvazu a náplasti, jo. Já mám pocit, že moje žena trpí takovou utkvělou představu, že nás na tý dovolený jako tam zastaví nějaká mumie a bude chtít převaz, jo.
A my bychom jí to dokázali nabídnout, jo? Na druhou stranu teda musím uznat, že kdybychom se náhodou na té dovolené přimotali nějaký tragický jako hromadný nehodě, třeba pádu letadla, jo, nebo vykolejenému vlaku, tak si můžeme okamžitě zřídit polní nemocnice a všechny zachráníme. Nakonec, protože jsou dobrý a protože vyndám ven rezervu, tak to tam narvu. Všechno narvu. Odjíždíme od baráku naprosto přetíženým autě, samozřejmě na dvojku, protože na trojku to není. A dřív nebo později moje žena vždycky řekne kouzelnou větu. Začne popasádávat, jo, a... Tak doufám, že máme všechno. A to já jí vždycky řeknu, tak miláčku, tím jsem si 100% jistý. Díky.